Vstáváme. No, ne, ručička jenom vstává. Danísek vstává. Očička otevřeme. Očička, dostaneš papu. No pojď, pojď do toho. Protáhni se, skvělý. Pořádně se protáhni. A ne, nespíme. Danečku. Táta. Dani. Vstavej, budeme přebalovat. Mimo. Musíme přebalit. Až přebalíme, dostaneš mlíčko. Máme půlnoc. Hej ty, šarádo, podvodník malej. Prďánky, no pojď. Pojď. Ale stáváme, brouku. Teď ty sedíš pomalu. Jak to, že spíš? Pokom ty to máš? Pokom ty to máš, že už než i v sedě. Ty to neříkej. Mála se něčeho. No kuk. No kuk. Podívej, táta. Kuky. To bude o to větší řep, a ještě položím chvíle. Uvědomuješ si to? Táta ti dráždí na pití. No, dráží se pod bradničkou, ne? Takhle, No takhle na té čelisti. no, skoro kuk. Skoro kuk. Jo, táta tě vyprovokoval. Skoro kuk. Nestrkej ten prst nahoru, prosťáku malej. Danečku. Danečku. Danečku, papání bude. Dáme plínku. No, nám se něco dá. Danisi.